Oj, tady Honza. Zdravím všechny u takového jubilejního. Je to stejný díl týhletý stolecela rozlehlý série a tady já jsem minule dotáhl počátky nějakých chodníků. Tady nový městě v Berouně, necháme to na vysokou rychlost dneska klidně celou dobu, pokud se nic ultra nestane, protože tady se bude houfně stavět, máme léto. Já jsem chtěl nechat dodělávat tady nějaké věci, tady jsem si ještě pohrál. Chvíli jsem zkoušel, jestli se tady dá vůbec vybudovat podchod, odpověď zní ano, podchod se tady vybudovat dá, takže tady do budoucna bude. Já jsem si hrál mezi epizodama kousek, zpravidla při pauze, protože tady stejně nemáme co dělat, no a jedna z těch věcí, co jsem si hrál, tak je budoucí podoba tady. Zkusil jsem si tady pohrát s touto myšlenkou a jelikož metro se dá stavět skrz konečnou stanici železniční, tak jsem si říkal, že by bylo fajn vyzkoušet železniční taky, protože jestli se to dá udělat skrz železniční taky, a to přidat k myšlence těch vlakotramvají, takže jsem si tady zkusil udělat i nějakou zajímavější železniční tramvajovou trať napojení a hlavně upřímně řečeno jsem chtěl, aby se dali tady ty tunely postavit nějak normálně a ne, aby jsme to museli tady jo, nějakých 3000 dnů hloubit ručně, protože já na to ty lidi nemám a jen tak je na to mít nebudu. A ty tramvaje tady, nebo ty vlakotramvaje, jak jsem to nazval, tak bych chtěl tady posílat, řekněme, dřív než za 50 let. Jestli mi to vyjde, nebo mi to nevyjde, je samozřejmě veliká otázka, což je to něco, co já momentálně nejsem schopný absolutně říct. Takže, jak se říká, uvidíme. Tady v každém případě je nechám dostavit tohle, tady zkusím přidat zastavit tyhle si záležitosti, no a buď toto bude postavit skrz tady tu konečnou, která je rovněž připojena k tomu autoservisu, anebo to postavit nepůjde a pak já tadyhle musím udělat velikou placku, tak tady chci zkusit udělat nějaký bulvár tramvajový, tady to máme napojený zpátky, že jo, tím spojením a tak dál, tady to pak bude připojený sem, ale já se budu potřebovat dostat ty, že jo. Nějaký buldozry, protože teďka to spojit nepůjde, pokud se nepletu. Ale jo, půjde. Takže já tady ten... Nechci říct mega projekt, ale ono to jako... Není úplně marný, takže já to tady nějakým způsobem... Můžu zkusit připojit, takže... Takhle a tady na druhé straně by to taky chtělo nějak si s tím jako lehonce pohrát. Jo, to není takový průšvih, že jo, tohle to se dá dát sem, takhle. Takhle a tadyhle ty. Proč to nejde, jo, protože já jsem vedle silnice, ty by to chtělo přesně to Ctrl Z, který já tu nemám v té hře. Tady musíte zepředu, aby to mohlo plynule napojovat. A to samý tady, na té druhé straně. Jo, tím pádem tady uprostřed vznikne relativně rozumná plocha. Takže já ji teďka vezmu ji nějakým vyhlazováním, doufám, že tady jako na to si to spolu rozumět bude a vypadá, že jo, což je krásný a hezký. No a tady já mám, že jo, tu panelovou, tady je zastávka. A já myslím, že tady to bude víceméně stejný. Takže já si ji rovnou tady s dovolením přitáhnu, abych na ní nezapomněl. Ideálně teda včetně tohohle kousku a tyhle ty malinký můžeme odmazat, který tady nechcem a nepotřebujem. Tak, vyrovnávat nebudem, ale myslím, že tohle je poměrně pěkný záběr spojovací, takže... My jsme měli připravený, tady se pak bude připojovat tenhle ten, vypadá vtipně, jak to vede přes ten hrbol. Jedna úprava to nebude už teďka. Ale čeká příliš dlouho, zase zlobí vlaky. Aha.
Se nám to tady ale hezky zašpravicovalo. Tak jo, ty jeď domů. Zrovna potkali s tímhle s tím, což je takový hloupý s tím tankováním. Tak jo, no to se stane, proto máte ty chybové hlášky, aby se to dělo. No takže to byla první věc, kterou já jsem si tady hrál. Zabralo to díl, než jsem čekal, takže jako z toho jsem docela rád, že jsem ani neskoušel točit žádnou mezi epizodu. To bylo hlavně o tom to tady jako zkusit nějak jako nandat, aby to vypadalo furt hezky. Uvidíme, jak to samozřejmě bude vypadat, až to postaví. Tady to mám připravený samozřejmě všechno v asfaltu, akorát pak, že nějaký ty jednosměrky se třeba dotahají nebo tak. Ale já sem budu muset dostat silnice, takže a silniční vozidla a podobně. Což zatím fakt není jasný úplně odkud. A taky by bylo fajn moc dostávat lidi sem do té teplárny i jinak než vlakem. Respektive ona tady není ani žádná zastávka v dosahu, takže... Takže vozidla, které tady někde byly, teďka nevím úplně kde o tadyhle, tak oni sice někam došáhnou, ale taky to není úplně samospasitelný. Nicméně můžeme se podívat, já si tady zmáčknu takhle cvičně jedničku. Pak tady na tom klidně můžeme udělat vedle jezírka tramvajovou, ne, ale autobusovou zastávku. Ale zkusím se vyhnout ty křižovatce a prostě k tomu městu to... Můžeme to dotáhnout jak pod těma mostama tudy, tak... Zároveň tady na tu stranu to myslím není vůbec od věcí, uvidíme kam se dostaneme. Tady můžeme jít takhle podél té laguny. Trochu zvětšíme ty poloměry, aby to taky nějak vypadalo. No tak trošinku tady to údolí, řekněme, zaokrouhlíme. No ani to nevypadá tak zlé, tohle to samozřejmě hnusně vypadá, protože to je ten zlom, když jsem udělal bez toho tažení, takže to je bez těch poloměrů. Tak, tady budeme rádi, když projdeme skrz ty mosty, tam je to určitě žádný způsobem fungovat nebude. No, nový hazeči. To se může hodit. Tak tohle je vrchem a teďka se podívám, jestli a případně kudy se dá protáhnout proti těmhle mostama. Já si myslím, že by se mohlo dát protáhnout tudy, anebo tadyhle. Tohle je ošklý, že jo. Tohle je taky ošklý, ale ne tolik. No a tohle je ošklý ještě méně, takže... Ještě by to teoreticky šlo udělat vlastně celý jako most, že tady uděláme nějaký. Nějaký takhle příjezd. Tak. Tady je hnusný ten zlom, jo, který tady je. Já mu asi nebudu schopný úplně čelit, protože jinak si v uvozovkách zasypu tu silnici, ale tak to není nic, co by jako... Lidově řečeno trošinka cheat modu nespravila. My jsme potom dostali tu... Jsme tu silnici dostali z toho ven. A to může být takhle zvednutý o kus vej, že jo? To nemusí vlastně ležet celý na trávě.
No, to nevypadá tak zle. Tak můžeme stáhnout dolů, tohle to dotáhneme k tomu a ještě to malinko prodloužíme, protože tady jsou ty vrstevnice dolů, takže takhle. No a když máme tohleto, tak na druhou stranu můžeme udělat to samý, aby to bylo takový pozvolnější, když už tady máme ty mostní tělesa. A teoreticky potom nemusíme zůstat v tom údolíčku, ale dalo by se dojít i nahoru, to znamená, že tady ven z koryta. Zase by to teda bylo vhodné na něco napojit, což by ne zpětně, ale teďka mi to připadá jako relativně dobrý nápad. Takže teď je otázka vlastně na co, že jo? Takže on to asi můžeme prostě udělat tímhle tím způsobem. Já tady použiju oblíbené, to by ještě mělo dosáhnout. Použijeme oblíbené vyhlazování, ono si to tady trošinku sedne všechno. Tak a teďka když tady uděláme takhle cestu, tak by ten poslední díl mostu mohl jít napojit celkem hezky do toho. Krátkopec představuje překážku, je to tady takový malinko ošklivý na konci, takže takhle to dotáhneme k tomu, no tak tohle to. Takhle si hoši vyhlazování nepředstavuju, já bych poprosil ještě jednou. Takhle a konec. To z toho profilu nevypadá už tak zlé. No já myslím, že tohle to je jako docela dobrý průjezd. Na tu druhou stranu si pak můžeme tady jako s tím pohrát jiným způsobem a důležitý, že jsme tady někam prošli. Já tady mám tenhle ten slavný v uvozovkách nuselák, ale tak a dosáhne. Jo. To možná nedošáhneme, takže třeba napojení tady na tu část tak bude až jako časem, nicméně tohle to je celkem dobrá sranda, takže já si tady takhle, raz, dva. Až nebudou mít asfaltéry co dělat, tak tohle to můžou pomalinku začít stavět. Jo, tady máme vlak, který by rád natankoval. Což je trochu hloupý. Ale on tam naštěstí vyjde celý, takže. Tak. Jo, tady to nemáme. Tady nemáme zařazený zásobování, což je poněkud nepříjemné. Asi bychom to mohli začít zásobovat. Přece jenom malinko stlumím a podívám se, jak to tady vypadá. No, tady to vypadá hezky, ale jsem se podívat nechtěl. Já jsem se chtěl podívat tady do oblasti Čerťáku a Tmaně a už se tady skoro nevyznám. Koukneme se, jak jsou na tom naše potrubí, protože ano, naše potrubí jsou na tom úplně skvělé. To znamená tady 10 lidí, 4 poslat. Tady chybí taky někdo na ocel, omezovat to nemá smysl, protože to nejde. Tady nic, tady bude stačit 5 lidí, 4 hoši, jděte na to. No a tady prostě, že vždycky je to, aby to bylo nějaký ten zhruba 6 násobek, to znamená, že jo. Teda 5 násobek, že jo, potřebuju. Ale 5x 6 je 30, to znamená ano. 4 můžou, tady určitě tohle to taky by mohli dodělat. Tady to poměrně dost koukám, tady nějakých 15, protože je 75. Tak.
Tady nebyla dotažená evidentně cestička, takže tam můžou, tak nic neuvidím. Tady dáme já jen 10 třeba, dejme tomu. Tady potřebujeme. A z toho tady já pošlu 4, 2. Jo, to jsou ty lidi z toho Liberce, aby taky něco udělali. Že oni se sem vrchem dostanou, to není takový problém. Tohle to a můžou udělat rovnou i tady tu část, aby se z tyhle ty taky dostali někam. To samý můžeme přidělit tuhle graci a tuhle. A tuhle, oni toho budou mít evidentně dost celkem co tady předvádět. 4 jednička může ještě udělat tuhle tu budovu. No já vlastně budu moc jako začít s tím, že to tady budu vyvážet, ale já sem vlastně nedostanu lidi, že jo. Vůbec tenhle moment. Musím rozchodit to město a tady v tom městě se zatím toho nedá až tolik jako stavět. A no, asfalt. Náš velký problém je to, že nemáme asfalt. To bylo hotový obě dvě, že jo? Jasně. Takže 5, 5, tady ani náhodou, že jo? Tak. Tyhle si co vezou nahoru nic, tady taky nic, tam se zakládá, tam lidi posílat nechcem a nepotřebujem. Takže takhle 4, 1, 4, 3 a... Jedem. No a druhou věc, kterou tady vidíte, a kterou vám samozřejmě neutajím do budoucna, tak jsem, jak jsem slíbil, tak jsem si udělal onu Velkou Ameriku. Samozřejmě přes cheat mode, tohle to bych hrabal asi tak týden na normální obtížnost. A rozhodně by se tam nedali přidat ty skály. No ale, kdo ji trochu zná, tak to pozná i s těma přístupovýma cestama. Tady potom bude ten tunel a já ho opravdu chci nechat postavit, to je, jako je takový osobní úkol. Stejně tak chci postavit tady dole ten most. A krávně teďka dochází, že když tady udělám tenhle ten mustek, tak oni se k tomu nedostanou, což je trapný. Já budu muset tak jako navzdory realitě, protože tady tu jiný průchod není než tímhle, tak navzdory realitě tady udělat takovou malou cestičku nahoru na ten turistický chodník, ta tady v reálu opravdu není. Případně se to dotáhnout kolem toho vchodu, aby to nebylo tak jako na té čelní stěně, pak těm parkovištím, jo, to by asi šlo, to mohlo být o něco lepší. Jsou takový ty vyhlídky, ze kterých každoročně x lidí spadne a zhučí dolů, protože s tělezou kam nemají a selfie na okraji je mi milejší než u sebe záchovy, pak to dopadá způsobem, který hod končí v novinách, to uděláme jakhle, no. No a tady dole jsem si dovolil udělat onu kanalizační výpust. Což byl celý ten důvod, proč jsme to vlastně dělali. Což samozřejmě konstrukce těchto věcí bude náročná jako prase. Hlavně na suroviny. Já tady udělám v podstatě jedinou věc a to je to, že ať už to tady bude vypadat jakkoliv, tak já tady teďka co nejrychlejš zahájím výstavbu této záležitosti, to znamená Sewage Unloading Station. Aby to oni mohli odvážet ze všech těch závodů, budou tady technické služby. Řekněme, že možná dočasný. A já budu chtít, aby to bylo co nejblíž tomu, že jo? Takže já si je tady udělám někde v tom žlebu, že jo, tudy trať stejně nepovedu, takže je to jedno. Tak já si to udělám tady. Aby jsme se dostali co nejblíž. Ano, chybí mi bagr, takže to tady jenom jakože vyštěrkujem, protože ty UDSky všechny jsou někde jako neprázdněný.
Takže takhle, 4, 3. A až to budou mít postavený. Když já můžu začít asi rovnou, tak vezmeme tady tu úplně největší rouru. A z této vypouštěcí stanice, a to víceméně takhle. F3 protáhnu. Ono je to úplně jedno, koukám. Takže jo, tak to uděláme tímhle tím způsobem. Kupodivu to není ani tak brutálně drahý, jak bych jako čekal. Bude to samozřejmě, oni to budou hloubit jako strašně dlouho. Nicméně takhle 4-3, 4-1 a dáme tam nízkou prioritu. Protože já nejdřív potřebuji dostavit ty budovy a všechny ty věci, co tady mám, co tady děláme, aby si to spolu nekolidovalo. Byla by škoda to tady jako zastavit všechno kvůli tomu. Tak, čo, tady je. Tady je to hodně slušný. Tak občas mě překvapuje, jak rychle tyhle ty věci jako jdou stavět. Tady chybí naválcování pár lidí, to je v pohodě. No, jako přele, staví se to tady fakt pěkně, staví se to tady fakt pěkně, líbí se mi to. Tohle to, jsem se taky dají poslat lidi. Tady já to udělám, že jo, na 30 kudy je chrábu. Tady stačí 15, jo. Co nám zase hoří, dobrý, nákladní stanici asi zvládnem. No a to, co nám chybí tady, tak je taky v podstatě jenom jako beton, že jo. Tak to, co tady chybí celkem opakovaně a důležitě, tak je to, že tady máme sice technické služby a to takže obrovský, ale oni to jednak nemají pořádně kam vozit, což částečně vlastně vyřešila tady, ne tohle, ale tohle vedle. My jsme mohli jako nesměle začít pomalu budovat taky. Samý s těma kontejnerama, ale tady těch staveb poměrně hodně. Tady k mojí radosti dodělali ty tramvajové koleje, takže si můžeme tady dotáhnout tu smyčku konečně. Konečně celou. Tak F4. Tohle je dobrý. Teďka zkusíme. No, dobře, tak tohle bylo moc. Tenhle bod. Jo, takhle. A takhle. Jo, aby ty tramvaje mohly jako jezdit, že jo. 4-3. Tady nějaký asfalt není potřeba, takže by to mohli zvládnout celá 4-3 komplet. Tady asfalt bude v zakládání, takže takhle, ale zase je to taky poměrně nízká priorita, na to se fakt nespěchá. Což teda konec konců tohle taky, že jo. Stanici na vozidla asi taky úplně nepotřebuje momentálně urgentně hned. Potřebujeme to tady rozchodit, to je primární úkol. Pumpa zapnutá, zdroj neposílá nic, že jo, to je fajn. Tak si taky těmhle s těm. Jo, já vlastně čekám na to, abych dostavil tuhle věc a pak můžu rozjet to město. Abych mohl rozjet to město, tak já budu potřebovat, no my, pokud to beru jako, že jsme tady v tom společně, tak budeme potřebovat, aby zároveň tady nad tou pumpou byl někde nějaký rozvoz. A on tam teoreticky nemusí být vlastně teďka rozvod vody. A musí tady být aspoň nějaký způsob, jak sem tu vodu dovízt, že jo. Takže no a potřeba by dodělali ty chodníky, protože bez toho se nehnem. Jo, ale tady na to místo já klidně dorazím ten. Dorazím tuhle tu záležitost. A tady vedle toho hnedka, takhle vedle parkoviště, no co to je, školka, školka, v pohodě. Tak dáme kanalizaci.
No, tady já dám vysokou prioritu, protože tam bydlí finisher. Tak, pak se nám zase kously mašinky proti sobě. Tady, a proč pak stojíte na jedné koleji? Protože tahle není hotová. Kam chceš jet? Tak jeď. A toho železa úplně tolik nepotřebuju. Jo, on čekal na červenou, jasně. Jsi na povolení k jezdu, no. Že tady jsou ty... Jasně, že tady jsou všude ty chain, takže oni si tam v tom navzájem stáli. Jo, až toho tady bude postaveného víc, tak já tohle to taky můžu změnit jako na blokové záležitosti, ale já si prostě nemám momentálně jak to udělat. Tak z toho lezou takovýhle poměrně nepříjemný... Nepříjemný kousky. Tamhle vyložil a odjel. Já ho podhrábnu víceméně, no, do budoucna. Jo, že tady není jak to udělat jinak. No, ty jedeš na tuhle. Tohle je OK. Tak, a oni teďka mají tohle z toho připravený. A já ho vlastně vezmu. A tady mu to rozkopu. Tak a kliknu a chci tohleto. A chci to jako maximální prioritu. Tak. Hrý panelák v Liberci, tak se podívám, jak to vypadá, když hrý panelák, ale nestíhají tak rychle uhasit, že je to až na tu rychlost, že je to až trapný. Co tadyhle? Tohle můžou postavit. Tohle jaký můžou postavit. Tam pošlem klidně 20 lidí. Která to je? Tahle druhá. Jo. Tohle může mít relativně vysokou. Já tohle to chci dodělat. To se mi nelíbí, krytý sklad. Tak lidí tu je dost. Dobrý. Když si koukneme, jak starý máme vozidla, které tady jsou. Tak dobrý, 49% je maximum. Když dáme celou mapu, tak máme jedno auto, který je 64, jinak je to všechno v pohodě. Jo, to je tady nahoře v Liberci. Ne, to je ten Rumun. Tady jich taky pár je, akorát jsou teda takový relativně... No, relativně zaneprázdněný. Se taky jako tady trlujou s nějakým odpadem týděným. Ale mají vlastně servis tady všichni jenom ten jeden jediný, že jo? To je tohleto. Přesně nahoru nedošáhne. To je na tomto kouzelný, jo? Já jsem takhle tyhle jako dosahy
jsem jako zažil, tak jsem si jako jednou zažil. A to je, já si tady, no já jsem si ještě jako, nechci, že trénuji na husáka, ale tak jako zkoušel jsem si ho hrát. A přesně to mělo takovej poměrně nepříjemný, jeden nepříjemný vedlejší efekt. Který vlastně jako spočíval v tom, že jako super, hasiči došáhnou vlastně k, jako k farmám, a kromě nedošli, že oni mi nedošáhnou do toho sila. Ale to fakt asi já nevím, o 100 metrů. Říkám, dobrý, tak časem tam nějaký postavím. A samozřejmě, co čert nechtěl, tak mi schořilo plný silo, že jo. A vy na to jenom koukáte bezmocně a nedá se s ní dělat vůbec nic. A to má jako... To má tak jako mě efekt, jakože tak to se mi jako nelíbilo. Bych byl rád, aby se obdobná situace neopakovala, leč... Nejsem s tím úplně schopný, nejsem to schopný jako úplně zajistit. Logicky. Beru technické služby. Kolik máme free technických služeb? Máme uklizeno. Ale jsou road report, to nechci. Uklizeno máme, stojí nám někde jenom jedna. Já tady kvůli jako rozvozu té vody. Takže než budou hotový tamhle ty. Tak jsem nechtěl jedničku, já jsem chtěl jenom jedničku, to je stavba těch silnic. Tak by nebylo od věci, asi kouknu, že teda někde nějaký nemám samozřejmě, jo, jako auta na vodu, já si teda osobně myslím, že ne. Ale radši se kouknem do depa, nejsou za debila. Máme tady Mornocuc, ten není špatný. A jinde nemáme nic. Ty stůj. Tady je dobrý místo na to zůstat stát, ale... Ten jezdí tam a zpátky. A ono to máme, ale já jsem ty praky na vodu asi poslal do nenávratna. Asi v celku logicky tady taky žádný nejsou, nebo jezděj, no ale vypadá, že nejsou. No tady technické služby, které byly, tak jeden maj, ale ten někam evidentně jezdí. Hodilo by se vědět kam. Proč jezdí sem? Proč jako jezdí tam? Teď se jako dolů by to stejkat mělo. Kam to jako ještě vede? A případně samozřejmě varianta, odkud to vede. Že on je to napojený ještě sem. On to prostě nemá tlak. Proto on jezdí a dozásobává to, ono to prostě nestíhá. To nestíhá prostě protlačit těma rourama. Proč v pekárně nejsou plodiny? Jo, pekárna je tady. Tady je to prázdný. Tady je to totiž taky prázdný. Se to stihli vyvozit nebo prodat, nebo jako co se s tím stalo? Textilka taky. Jo, oni to vyvozili do té textilky, jasně, proto to došlo všude stejně. No dobře, tak jo, tak ho necháme zásobovat ten Anikov. Jo, já jsem akorát chtěl tady, že ho přesunout. Kde on je? Tady. A se tolik nerozbije za tu chvilku. A tohle to depo je. A já si teda koupím nějaký vozidla na rozvoz vody.
Cisterna na vodu. Taká celková kapacita, tyhle ty jsou furt jako nejlepší, jo? Water track, no, tak jo, 80 km za hodinu, raz, dva, tři, pojď. Můžeš jezdit po tom asfaltu, tak jako jezdit můžeš, no. Jasně, tak nám jako došly plodiny, to je... Zajímavé zjištění, to jsem nečekal. Tak se na to podíváme, já se kouknu ještě, co má v depu. V depu máme tenhle ten vlak, takže... No, taky jezdil on taky jezdil prodávat na silnici, tak já mám dojem, že on za to celkem jako může možná. Jo, tam takhle vyšlem. Jde nakládat a koukneme se, jak to vypadá tady. Tady to vypadá slušně. Pokud to i k něčemu bude, jste mohli postavit taky tohle ve finále. To ta skládka, tam chybí lidi. Tady taky budou chybět lidi, jasně. Distribučka a tohle, jo, tohle je vykládka. Že jo. Cepračka. Skládka. O, tyhle ty kouři pěkně, jak to tady vypadá s tím znečištěním. Tady nic moc, ale ve městě je dobrý. Tak jo. To je celkem důležitý. Strašně rád jako tady něco udělal v této oblasti, ale ono to vůbec nejde. Teďka to už půjde, protože tady můžeme dát nějakých, já nevím, 12 lidí. Poslat sem tohle. Válcování asfaltu, tak to zvládnete, ale... Chci hrozně 11 lidí, ne? Můžeme dát 20. Jako tam je lidí dost a není, nestojí to tolik. Tam jste mohli dodělat. Tady nic. Tady jo. 10. Jo, tohle to už máme, ale to už taky budeme moct. No, je to jako spousta možností, co se dá udělat. Jo, tohle to já normálně dělám částečně i jakoby mezi epizodama. Tenhle moment... Jsem se z nějakého důvodu rozhodl to udělat tady a ukázat to, co jsem vytvořil, aby to nebylo takový, že já si tady hraju a pak na to pak jako se jednou za čas podíváte, co je se změnilo, to mě nikdy nebavilo, mě to bavilo na to koukat vždycky. Já mám hodně transformátor Černačova, to je, to dokonce i vím kde je, to je tadyhle někde. Jo, a oni tam jedou z téhle zbrojnice, tak... To je čerpačka odsud. Mají tam 14 lidí. Požár je uhašený, opotřebování v pohodě. No asi myslím, že dobrý, jakože to tady celkem jde. Tady samozřejmě chybí beton všude a chybí tady různý jako... Jo, chybí asfalt a podobné jako věci. Já tohle nechci teďka rozjíždět, tuhle oblast, ale já jsem chtěl udělat ještě jednu věc a to je to, že zapomněl na to, že tady nikde nejsou popelnice. Jakože fakt nikde. A oni potřeba budou, že jo.
Nevím, kolik toho vyprodukuje ta cementárna, ale teď mám v tom jako trochu strach. Nicméně cementárna díky tomu, že tady má vývod na chodník, tak by to teoreticky šli umístit ty popelnice tady někam jako... Chci jedničku, dvojku chci. No, tady je takový zub. Já, takhle by to muselo být. To by nemělo vadit, protože já to udělám takhle a tady uděláme takhle spojnici a můžeme dokonce být i takový lehce fancy a udělat jí vratý takhle. Čiž máme pokrytou, jo, no tady není žádná výroba, ale máme pokrytou cementárnu. Já vím. Tak pak tady jsou tyhle ty dva. Vejlupci, tak ty určitě, těm určitě bude připojit tady takhle. Tohle ano, přesně tak. Jo, tam došáhnou obě dvě, což je dostačující. Ve finále by bylo fajn, aby se sem nějakým způsobem dostali lidi ideálně z té zastávky, ale oni budou stejně chodit asi přes tu, nebo ne asi, ale určitě budou chodit jako skrz tu vrátnici, až jim tady ten chodník nějak zavřem. Teďka ty lidi už můžou chodit po té dle, takže já tady udělám potřebuju toho, nepotřebuju, že jo? Že tady žádný vchod ani nic takového nebude, takže... Naopak, já potřebuji ten chodník dotáhnout co nejblíž jako podél toho kruháku. Takže tady uděláme takhle oblouček a uděláme oblouček k vrátnici, to znamená tohle to by asi nemuselo být napojený tady, ale ideálně taky co nejblíž u té vrátnice. Jo, ono to teďka nebude, protože tam je ten bot. Jenom takový jako lehonký, až no, tady to jinam nepůjde. Jenom taková lehonká poznámka, já jsem napsal, dneska jsem psal e-mail Peterovi s nějakýma vychytávkama, co by bylo jako fajn udělat, co chybí a tak dál, proč máme ve vězení v Hanichově nefunkční elektriku. Se to klepe, ale nevidím v tom důvod, jakože by to dočasně vypadlo. Já ho nahrála rozvodna, jasně. No a ty požáry, zvlášť když jedete na tu vysokou rychlost, tak jsou celkem častý. Koukneme se, jak jsme na tom s lidma. Jako volných bytů bychom měli mít celkem dost. Spokojenost je celkem dobrá, já si tady jenom proklikáme ty baráky. Nemají možnost kulturního vyžití. Já tady nemám žádný kulturní vyžití v této oblasti. Řekněme, že je poměrně chyba asi. My nějaké kulturní vyžití asi zařídit měli. Otázka je jaké a kde, protože on tady opravdu žádný není v těch barácích. Oni teda jsou schopni evidentně občas někam dojít. Takže to není taková tragédie, ale nějakou kulturu bychom zařídit mohli. Village Library. Kdybychom tady udělali nějakou knihovnu nebo něco takového, to tady ještě není v tom městě. Městě, pokud jo, tak mě opravte, já nevím, já to nevidím. Tohle je obchod. Já mám samozřejmě nějakou kulturu, jako zařizuje tadyhle rádio. No tak jo, tak já tady takhle pod kriminálem klidně kulturu zařídím. Když je to tady všechno jako s asfaltem, tak budou mít borci asfalty takhle. A tady dělám tohleto, no a pošlem to tam postavit, že jo, to jako je v podstatě to nejmenší. A já jsem taky říkal něco o tom, že postavíme sirotčinec a
zatím jako nekoná, že jo? Já jsem ho tady vesele naplánoval, ale výsledek teda zatím celkem utek. A ono by ho to chtělo dodělat. Akorát teda já nejdřív tady dám 25 lidí a postavím tenhle, postavím tenhle barák a tady pošlu taky 25 lidí a postavíme tyhle tenhle ten barák taky. Tady to zatím dobrý, co se pracovníků týká. Vlak čeká příliš dlouho, no tak taky mě fakt zajímalo, kde to je. Já typuju oblast tady, protože tak je možný, že to je úplně někde jinde. Já jsem... No tak dobře, tak tady to nebylo. A ty jedeš kam, že nemůžeš jet? Cílový bod? Proč nemůžeš jet sem? Jo, tak tohle je dobrý deadlock, přátelé. A ten nemá jedna silnici, jasně, a oni nemůžou, protože se tady dobře slezli teda. Tak jeď, tak si naposunuj do stanice. Jo, ty jedeš jinam. No tak to jsi to taky mohl dodělat teda. Tím pádem, že zmizí, tak se to celý jako rozdě. Taky můžeš klidně vyrazit. Víc vlaků tady čeká příliš dlouho. Jeď. Ano, je jich tady hodně. Zvlášť tyhle, no. Jeď. Projedeš, ne? Vrtulník, jo, to oni to staví někde tadyhle. Budou tyhle cty ještě? Ne, to oni budou stavět tyhle cty kole, já už vidím, co oni dělají. Tady jsem jako, tady mě překvapilo, že tady smíšený odpad, že tady je tohle cto, já to preventivně označím jako smíšený odpad. To. Uvidíme, jak to dopadne. Elektřinu to má, takže by to fungovat mělo. Kdo ví? Tady je to v pohodě, tady se nám to tyhle desy plnějí, protože rozdost popela. A tyhle s tím má nechat bejt, že jo? Tady je jenom popel, což je super. Tady nějaký kovový šrot. Jasně, já tady mám tohodle. Je ten kovový šrot. Je to namíchaný, takže to nalož. Dojeď sem. Tak. A pak se vrať. A mě by teďka zajímalo, jestli on to fakt nabere nebo nenabere. Nabral, je to prázdný. Super. Jasně, tohle tady teďka bude nějakou dobu blikat a svítit. Tady máme jenom popel, tady máme taky jenom popel. A tyhle tady jsou ty, co takzvaně nejsou přidělený, to znamená, že vyložit a vyložit. Směs a mělo by tam už teďka líst jenom čistý popel. Tak. Tím pádem by to mělo být asi tak jako vyřešený. A oni jsou nastaveni, že mají nakládat tady na tom popelu. Já myslím, že jako 50% by mělo stačit, že nemusíte jako plašit kvůli tomu.
Jo, že tam se to taky jako bude rozptylovat. Tak co, chlapci, pokročili jsme, ale proč tady není hotový tohleto vlastně? Tohle je asi docela vysoká priorita. Ale zajímavý tohle mají. Co to je za rouru? Tuhle? Tak tam bude taky stačit pár lidí. A bude stačit 5, že jo. Když budou s Jerábem. A jinak tady voda evidentně, to znamená odsud to teče. Tohle stačí low priority, protože toho opravdu není potřeba moc. Jo, tady je ta UDSka, to je v pořádku. Tady chybí beton, ten jsem tak nějak prováhal. Tady chybí beton, to znamená 4-1 takhle. A tady takhle 4-1, 4-3. No jako slušný, no. Velká Amerika zase bude jednou velká, no. No a tím pádem, když nebudeme možná nutně muset po každých 5 minut řešit vlaky, tak bychom se mohli věnovat dál tady popelnicím. To jsou tyhle ty dva. Problém s elektřinou, to je... Jo, to je to v té tmani, jasně. Tak to jsme teďka postavili před chvílí. Tak, a tady při dobré paměti připojím. Tohle to. Může být fakt low priority, tam nepotřebujeme nic. Teplárna v Janově, chápu, že při 33 stupních nevyhrývá. Tak a ty štěrkovny. A tohle to potřebuji, to jsou velký kontejnery a ty jsou potřeba připojit jako na silnice, a to je jako... To bude celkem oříšek, protože... Jako já jsem schopný... Začnu touhle, to je jako největší krizovka. Oni by mohli být v podstatě jako každá extra, že jo? To jako ono to ne... Ono to ničemu nevadí, já můžu udělat totiž... Jedno to stání tady. Asi jo, asi ho uděláme, když je to... Tak asi ho uděláme tady, tak. A tady kvůli popelnici, tak jim to takhle propojíme. Tím pádem by tahle ta první... Měla být, tady je druhá. Tam můžeme udělat to samý, akorát na druhé straně. Oni jsou schopný tam dojít zadem, když já to postavím tady, jo, takže nemusíme vymýšlet žádný nesmyslnosti. Prostě uděláme tohle a bude to fungovat. Tady můžeme dát nízkou prioritu 4-4, že by mohli dostavit třeba tenhle ten jako zásobník. Do té doby, než bude voda, že jo. Lidí tu je evidentně stále dost. Takže budeme pokračovat tady v nastaveném kurzu. Smutný je, že já už ten moment jako absolutně netuším, co kam vedem. Ale prostě vidím akorát ty hromádky na zemi a vím, že je potřeba to postavit.
Což je jako smutný asi, no, ale... No s tím, že ono tak dopadne. Tak, máme jednu druhou, teďka potřebujeme ještě tuhle tu třetí. A ideálně je tenhle ten závod a tady by mohlo být teoreticky o něco více místa, tak bych je mohl združit do jednoho většího. Kdyby do něj se chodí zepředu, tady tudy se nikam už jezdit jako nebudem. Akorát já jsem tam postavil ty elektrické dráty a ono se to s tím jako nemá ráda. Takhle. To by mohlo být. Jo, přičemž... Tady jako... To ne vrdel, potřebujeme dostat tu... Potřebujeme dostat takovou regulérní cestu... Dozadu. Já teď jsem to tady zase dohnal, že jo, protože jsem tam prostě vytvořil bod na místě, kde ho jako úplně nechci. Takže takhle, že jsme to dotáhli pod ten dopravník. A tady pod ten dopravník a já ho pak potřebuju dotáhnout. No teď jako otázka kam a kudy, že jo, jestli to vzít jako tadyhle okolo, anebo to přitáhnout. Sem a tudy. Ale tady je to skladiště, že jo, tady jako mi ne... Když je na lomový kámen, tak já ho prostě jinak potřebovat nebudu. A nic jiného do něj dávat taky potřebovat nebudu, takže... Takže takhle. Já doufám, že to bude stačit. 404 metrů, jo, ale potřebujem tu asfaltovou. Tak jo. Takže to bychom měli mít tady pokryty tyhle ty závody, no a teďka budeme potřebovat ještě spoustu popelnicových stání. Tadyhle pro tyhle ty objekty, že jo. Pro objekt lom. Tohle byla moc velká naděje, dobře. Protože oni pak bez toho nebudou fungovat. 1, 2, 3, 4, tohle to by mělo pokryt tyhle ty 4, to znamená tadyhle. Malou nebo velkou? Dáme malou. To je tahle ta spodní, pak tady máme tyhle ty dva chudáky, který by teoreticky se měli oba dostat sem, protože to je těch 120 metrů. Tady je to v pohodě, to je tahle 40. Tenhle nebyl z nějakého důvodu napojený, čemuž úplně nerozumím proč, ale budiš. Tamhle se neudělám oba dva z toho, že jo, jako. Takhle bych mohl udělat všechny. Tak jo. Tak to budou tyhle cty a tady ty nahoře by mohly mít jedno vlastně hnedka tady na začátku. Takhle, dobře. Tak to by měly být tyhle cty, no a ještě máme jedno patro.
těžební, který by ideálně mohlo mít jedno uprostřed. Tady by jako prostor na toto udělat bejt celkem měl, takže takhle. No jako jsem upřímně zvědavej, jak to jako bude fungovat. Nebo nebude fungovat, no tohle to bylo možná jako lehce předčasný, ale vlastně to tady asi můžeme nechat jako natahat. Protože je to celý taková veliká divočina. Trošinku máte těch jako 0% nezaměstnaných, protože to, řekněme si upřímně, opravdu není normální. Ty krása, to snad ne. A tu lávku tam prostě udělám, to jako není vůbec nic proti ničemu, spíš je to jako fakt trapný, že to je takhle málo. Tady mi skládku dělajte, je dobrý, tady mi trochu jako tím možnost tam někoho poslat, no a koukám, že nám začaly postupně mizet takový ty oblasti, jakože spousty chodících hromádek. A tím pádem v podstatě budeme hotový. Tohle je u masa, tak ta bude červená, to je super. Co tady? No, tady ještě hotová není ani náhodou, ale v podstatě je možný ji taky postavit, což je jako fakt hezký. A je možný k tomu postavit i tu rouru, což je ještě hezčí. Kde se to dělí? Tady. A ta druhá půlka je hotová. No, tak to je cool. Tamhle na to kašlem, že to teďka stavit nemusíme, protože se jako nikam nedostaneme. Ale to fakt dobrý. Akorát by to pak chtělo hasičský helikoptéry momentálně, protože to, co tady je, tak neuhasím, i kdybych jako 50krát chtěl. No a hlavně je září, takže já do tohohle města lidi nedostanu, i kdybych jako stokrát chtěl. Před zimou, respektive jako dostat není problém, problém je donutit jako potom něco udělat, že jo. Problém je donutit přežít, ale no tak, já chci 8 a nechci tam nic jiného. Tak, kladení ocele, já nevím, 8 lidí. Tak, tady budou ty. Tak, můžu být 8, to je asi jedno v tenhle moment. Tak. No, tak prostě kladou asfalt. Který tady trochu logicky chybí. Jo, tady já koukám, že tuhle tu cestu máme hotovou, tuhle máme hotovou. Tuhle ne, a já vlastně nemám jak postavit tu, jo, já mám jak postavit, tak rád odkud dělat tadyhle tu. Tak jo, no a tady budou teda jako, tohle ty připojky budou klasicky štěrkový, na to nemám náladu, aby byly jiný. Dokonce jsou tak dlouhý, aby se dali postavit. Jenom tímto způsobem, no tak tím líp pro nás, že já tady pro... Já tady v podstatě v tenhle moment můžu provést pár takových jako operací. A těmhle tě můžeme nastavit, že jako, co jsou sklápěčky. Tohle nejsou sklápěčky, tohle jsou sklápěčky. A oni mají hledat 2000 metrů, takže to oni zvládnou úplně bohatě, koukám. Tyhle taky, jo. Takže je prostě necháme a ono to nějako dopadne, tak. No ano, doděláme tady chodníky. Tady máme vodu. Celkem důležitá záležitost, není tady samozřejmě elektřina, což
je takový trochu průšvih a já chci, aby vodu brali tady. Zároveň by bylo jako fajn mít nějakou malou krytou korbu. Zatím tady nemáme distribuční kancelář nikde, což je tak něco, co jsem říkal, že udělám. A tak zatím pozvem prostě tady do té uděláme krytou a pošlem to sem. Tak, podle nějaký kapacity. Tohle jako na chemikály je fakt zbytečně moc, jo, i těch 3,9 tun. Tatrovka jezdí 90, 3,3. Jako i to je podle mě dost. A naraz se to bude hodit. Takže tady krytý sklad, no, je z toho krytýho skladu, ale začneme tady asi postupně připravovat. Jak se to jmenuje, začneme postupně připravovat tu. Jaj, tohle mě zajímá. Jede sem někdo, jede. Tyhle ty, no, namaxovaný na 14. To vtipný, že mi hoří vykládka železa. No, a vidět, že těch 14 je tak akorát, jo, jako uhasit to zvládáj, ale není to úplně rychlý na to, na jakou rychlost to hrajem, takže ono tam jako už není moc, kde takzvaně nebrat. To je kde ubírat, no a já se tady podívám. Jasně, oni si to nepřidělí skrz tu budovu, no tak to je poněkud nešťastné. To tyhle tím pádem by mohli najet i na tenhle ten směr, tenhle jim chybí. Tohle jim chybí, tohle chybí jako tak nějak celý, koukám. No, řekněme, že jim to chybí na obě dvě strany. Tady je to v podstatě hotový, nebo ne v podstatě, tady to je hotový, tady to pak čeká na nádraží a na železniční distribučku číslo 2. Tady to kolo ještě jako taky komplet, jo. Tak to jsou nechutně dobrý. Teď je otázka, jestli já tady samozřejmě chci, jestli já tady chci udělat elektrické vedení nebo nechci. Jako asi by to dávalo smysl, abych se tu mohl realizovat, na tom mostě totiž stejně bude. Teda myslím. Co to je? Jak? Příliš veľa kriminálníkov. Já znám nastěhoval jeden člověk, co má nějakou kriminalitu, no tak jste mě. Proč se nastěhoval, jo, protože on chce studovat. Ty jako 12%, kdo to kazí, který? Tenhle 58. Pěch 21, 58 kriminalita, to je dobrý výrostek. Nic, hele, končíme, tady se toho bude dát ještě dělat dost, já je tady nechám dokončit domodernizovat to kolejiště konečně a tak dál a ještě se budeme věnovat a třeba zkusíme zprovoznit to město. Já děkuji všem, omlouvám se, jo, to je Hugo Barta, pokud si pamatuju tentokrát to jméno dobře, se omlouvám, že jsem ti ukradl zásluhy, které byly tvoje, tak přijmi můj upřímnou omluvu, že jsem debil a nepamatuju si, kdo mi co píše. Což jako je moje celkem oblíbená činnost. No a to taky mi napište, komu se chcete, tak napište, jak pak se vám líbí idea tady Velké Ameriky a její realizace. Kdo z vás zná tu, jak vypadá normálně, tak mi klidně dejte vědět. Oni tam jako jezdí ty lidi automaticky. Mhm. Dobře. Já jsem je tam poslal, co? No, oni nemají odcel. Mm. Shit.
Tam jako pojedeš tou liaskou takhle odsaď, jo? Tak jo, tím skončíme, tak se mějte, hele, a ahoj příště. Ty stíny jsou fakt vtipný, tyhle. Asi nemáš lidi, že jo? Šmejde.